Spuštěno. Tak snad to bude fungovat, takže čus bus Tarbertus, vítejte u dalšího pokračování z experimentální verze hry 7 Days to Die Alpha 19. Pardon. Jsem trošku indisponován, ale dobrý. Teď jsem se šel podívat tady do jednoho baráčku. Už jde. Potřebuji sbírat body, abych se mohl co nejdřív vylepšovat. Takže tady budu hlavně chodit a vraždit. Hajzle, hebni. Jo, sračka už pominula, paráda. Ten se sem nějak rychle dostal, nebo tady bylo ten papír. Svíčka, ta se brát nejde, ale mě by se hodila svíčka. Tak. Jo, tady je to takhle zazděný vychceně. Jsem zvědavý, co se tady bude, protože tady jsem ještě nebyl. Ojeje. No tak nevím, jak dlouho vydržím. Hele, já krvácím. Jau, ty hajzle, jsem 2 metry od tebe a ty mě švihneš, jo. Ti teda pěkně děkuju. Hele, mám naražený koleno? Či co to vlastně je? A nemám čím doplňovat zdraví. Jo, to už teda máme. Tak to už toho zase moc nepomlátím, lék. Žádný nemám. Co bych najít lékár? Něco lepšího do ruky. No asi tu baseballku. Nic lepšího nemám. Hele, tady nějaký semena. Tamhle něco nahoře. Jo. No, nová palice. Počkej, to je nějaký větší. Tak si to vemu. Kafe to pěstovat určitě nebudu. No, s tímhle zdravím nevím teda, jestli mám jít ještě do nějaký akce. Jo, hele ty vole. A oni tady budou zalezli. Určitě. Zadarmo nenechaj, to říkám. Dělej! Že bych se jim oba najednou? Hezky. Tak super. Vymuch jednou ranou. I takový štěstí občas je. Tříbil nějaký náboj, super. Na bivole. Snad to je všecko, doufám, že už nikdo nepřijde, tady asi nějakýho ruma. Nějaký nářadíčko, jestli tady něco bude. Takže to tě hodiny to koleno, to teda nevím, co na to lopatí, to je nová věc. Lopaty, ty vole. Jo, já si půjdu vykopat hrob. Co vrčíš? Jo, půjdem malovat, no. Vymaluju to u obchodníka. Moment. Tak. Koukám, jestli tady ještě
Něco není. Páni zombici už... Jo, máme tady něco. Ještě nějakou drobnost. Oprava super rychlá, to je paráda. Jo, koukám, že jsem nakažený. Moment, už jsem vychlastal, sakra. To se hodí. Zas. Co mají s těma kamennýma lopatama? Dobrý, já můžu odsaď vypadnout. Přebijem. Kudy ven? Kudy ven, já si ven. To zas musím celý obejít. Ach jo, tak nic no, tak já si rozbiju zeď někde asi. Ne, tohle bude snažší snad. Když tam je zase okno. Plasty necí teď. Hele, blíží se mně další level. Mátím jim v okna. Hele, jak se tady hned udělalo světlo, tyjo. Stačí vymlátit v okna. Máte doma šero? Vymlaťte okna. Klejka. Jo, to je místo těch travnatých. Ty jsem nějak o to přišel, tyjo. Jak jsem byl pro ten baťůžek, jak mě zabili ty parchanti, tak jsem o to přišel. Sorry, že mluvím blbě, ale prostě se mě dneska mluví blbě. Takže budu blbě asi slyšet, no. Tak, čau. Prosil bych další level. Co je tady? Nějaká zahrádka. Hele, tam je maso. Že to tak blbě řeknu. Teď je tamhle otevřeno, vole. Sorry, kámo, ale... Třeba masičko. Jo, doufám, že to zase pomalili oproti dřívějšku a brutálně. Dřív to bylo fak, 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 fak. Teď to tam pižlám. Tak, a mám plný inventář, olej. No, tohle se zbavím. Tohle taky maso, to si samozřejmě nechám, tohle nechci. No, chtělo by to nový level, i když já ještě nedošáhnu asi na to, protože... On má zase hlad, jo, teda ona, mám ženskou, nenažeranou nějakou, nenasytnou. A z 20 masa nevím, kolik toho dokážu udělat. No, na tohle radši skákat nebudu. To nejde dát k tomu zás, tě. Co to je tady za nesmysl? Jo, on je tady. Bagl s barvou. No. Si nechte, to opravdu není životně důležitý tohleto. Aspoň ne teď, na začátku hry. Já bych měl jít asi domů vyložit kapsy. Kde jsem? Ani se podívám, kde jsem. Jsem tady na konci města skoro. Takže pomastím domů. Kamínek si vemu. Něco do ruky. Tady si to asi zkrátím trošinku. Tyjo, chybí mě chlup do dalšího levelu. Potřeboval bych někoho potkat, abych mu to... Zkrátil hlavu. Ty vole medvěd, tak toho nechci. Medu fakt ne. Třeba doma něco uvaření.
Nevšim si mě ještě, že tak. Šáček, zajíček. Já bych to potřeboval trošku vymyslet i na kasy. Když ještě nevím, to se ještě uvidí. Tak. Už kobrtám o bordel. Když už jsem teda doma. Tak ještě sklidním tenhle bordel. Když jdu vyklepat kapsy. Schválně zkusím... A tady mám perk, Masterchef. Už ještě neuvařím nic. Když počkej. Maso tam můžu strčit. Zbytek si můžu strčit sem. Ale nechám tohle vyhodit. Tohle elektriku ještě dělat nebudu. Jo, to jsem chtěl zkusit. Jestli to jde napojit na stávající elektrické zařízení, které už ve hře je, protože to, no, to už nejde. Ach jo, kde jsou ty časy, když to šlo napojit? Tak jo, takže jdem zase do vesnice, teda do města. Jo, to je jenom žaluzie rozbitá. Jo, já jsem přikrčená, aha. Hop. No, tak zase hopni zpátky, vole. A když jsem byl tamhle, tak já to jmu asi tady po téhle cestě. Mrknu se, co tam je. Dalšího. Ten kostel na to ještě nepůjdu. Když tak nějak potřebuji očumět, co tady je. Hlavně bych rád našel pořádný boty. Boty bych potřeboval. Obuvnictví, oblečení. Sakra, se to kouše chvílema. A no, tam už jde nějaká pipina. No tak jo, no. Ty jdi za mnou, viď. Ahoj, krásko. Tak už nevstávej. Šupr. Tak hele. Fuj, co to bylo za zvuk? No, jestli tam nebude med. Otrava se zhoršuje. Nebyl. Medík nebyl. Jo, počkej, já jsem se chtěl podívat tenkrát tam do toho. Hele, zombik. Hej, prde. Já teda moc zdraví nemám. Hezky si shajnul. Koukám, že to je stejný, že při stávání to prostě na ně nereaguje. To prostě nezabiju. Garáž. Co tam bude v garáži? Polozničený dům. Já co to tam řve, a on mu žaludek. No. Bravo. Sežere toho víc jak já, ty. Jeden. Tak co tu máte? Prázdný sklenice. Nechci dík, mám jich dost.
boxu nějaký. A hele, jsou. Už se na mě dobývají. Nevstupovat, obsazeno. Kde bušíš ty debile, tadyhle. Hebni, výborně. Tak, výborně. Mám jít do toho baráku? Momentík, mrknu na mapku. Tady ten kostelíček. Já asi juknu tadyhle, co tam uvidím. Tak tam byla ty čuzo. Bude to dveřma? Šlo to dveřma. Nebezpečná podlaha. Hezky narafičený, aby mě děsili. Nechte mě, jako bych tu nebyl. Ty sandviče se mi moc jíst nechce, už jsem měl jednu sračku. Tohle mám už dost, to nepotřebuju, to skrapnu. Teda vy tu podlahu tady máte nějakou divokou. Ne, to fakt nechci. Někde tady do toho mydlej. Nic tady, jo. Jo, kuličky. Hned sem. Tohle taky ne. Jo, tady na mě ťuká. Lehní. To tak já jsem přidal už o 15. Stejně v těch interiérech je to takový tmavý. Šíleně. Jo, peníze, no. Počítač, ale chybí tady stůl? Zajímavé. Dokud to vlastně mi nechce, to fakt. Ne. Co tu máte? Nic tu nemáte. Tady je úplný kulový. Hele, boty. Hurá, už nejsem bossa. Bosanova. Co tady je? Nic. Oj! Půjdeme s kratkou. Teď je otevřeno. Mějte se tu krásně. Johle, nemáte tu něco? No už. Já už jeden mám, dík. Au! To mě asi křuplo v tom koleni. To bude asi ono. Tamhle další kostelík a činžák. To mě to ještě táhne tadyhle hodně dozadu. Teda. Nějaký návod by nebyl, nebyl. Zase tak často si asi neposílají návody. Zabiky. Co to je, tržnice? Ne. To je zase ten velký dům. Tamhle je garáž a tamhle vidím něco. Nějaký obchod asi. Všichni garáž. Hm.
Garáž, tamhle to je taky nějaký poničený, to vypadá částečně jak ta tržnice dřívější. Nic, hlavně že musím půl hodiny čekat. Ale nechci. Tohle sbírám, to pak buď to prodám, nebo z toho budu vyrábět, to se všechno uvidí postupem času. Ale... si nikdo nejde. No jo, chrápe tady, pipina. Ale chrápe tvrdě. Já tady mlátím do vrata. Ono to s ní nehne. Mě nemůžu přivítat. Co je? Co vzdáváš? Ty vole, ještě mi ďahne. Kde je Magor? Benzin. Mrdko. Tak, a řekl jsem sprostý slovo. Hele, lékárnička, vole. Co tam máte? Hovno, krev posranou, skurvenou, na... To už znám. Nevadí. To tady nechám, to prdím. Tady co se válí materiálu, ale já teď ještě stavět nepotřebuji, takže to sbírat nebudu, nemám na to dost místa. Dal jsem si ten bod tam nebo nedal? Asi ne, co? Já jsem si ho chtěl dát do prdele. Počkej, vole, kam já jsem si to chtěl dát? Jsem to zapomněl, vím, že to byl někam sem. Já jsem tohle. Jo. Myslím, že jsem to... No. Sem jsem to chtěl dát. Tak. Se musím podívat krev. Recept. Lékárna nebo tohle, no dobrý. A zabírá místo, tak tam dám tohle. Trávu můžu zahodit, tohle můžu skrapnout. Tohle můžu skrapnout, tohle můžu skrapnout. Počkej, teď já mám tady antibiotika, ty pako. Tě to zapijem. Tak, doma mám maso, ale vařit ještě nemohu. To ještě musím získat další bodíčky. A chci se hlavně podívat, co to je zase ten buzik bar, ne? Zoe Salon. Tady je kus... Střechy chybí. Papyrus, no akorát tak. A policejní stanice. Výborně. Se podívat do salonu. Dobrý den. Ježiš, já měl nabito. Poprvé jsem měl nabito. Hele. Always. Praštilo mě. Jo.
než nabije. Policejní stanici. Kafe se teď nenajím, já chci něco k jídlu. No, teď se tady setmí. Tak tohle teď fakt nechci. Ježíš, ne, prosím, nelaguj. Tohle to mi nedělej. Tady nebude nic k jídlu. Hele, lepící páska. Kasu už tady někdo vybral přede mnou. Sazenice brambory, to bych si mohl vzít. Co máte tady? Tady taky nic k jídlu asi nebude. Tu ještě někdo? Haló, já jsem tady. Nahoru. Cestička nahoru. Tak jo. A svou svíčku. Jo, tamhle vidím. Vidím dobrý věci. Snad. No tak, nelaguj se. Svíňo. Léčiva. Z nějaká flaška rumu. Recok. To budu muset zjistit, na co to vlastně je. Kapsičky. Pěkný boty, výborně. No jo, které jsou lepší, že? Já to dám skrapnout, nebo co jsem to zmáčk? Hele, lepší pálka. Že tohle dám pryč, tohle to nechci. A tady je něco, jo, to jsou zbraně. Pravděpodobně. Tady by se dobře bydlelo, na střeše. Plochý. Tady se krásně budovalo. Tohle neznám. Fisting mod, budem fistovat. No to asi ne. Ale teď nevím, na co já to můžu dát. Počkej, tohle scrap. Modify. Výborně. Teď bych měl mít další tři. Nebo... Jak ono to teď funguje? Už jsem taky zapomněl. Hele, tady to poskrapuju trošku. Jo, to bych si měl ještě oblíknout. Ale stejně. Jo, přibyli tady. Přibyli tři místa, výborně. Tak jo. Mám dvě svíčky. Voda minus 30, aha, na 5 minut budu silný, ale budu i žíznivý. Jo, takhle to je.
Jo, to je jelen. Tak, tady bych to měl a jelikož jsem docela plnej, tak nevím, kam teď zajít. Už je skoro večer. Tam je něco oplocenýho, nevím, moc dobře to je vidět. Hele, parkoviště. Že bych prozkoumal parkoviště. Hele, věznice tady je. Hezky. Nevím, jestli by byl dobrý nápad tady skákat. Asi zase půjdu vnitřkem, když jsem přišel. Bylo to tu hezký, tady jsem to ještě vynechal. Tady to je nitrát, no. Tady ho nepotřebuju. Návod, víš to. Já myslím, že už tady nikdo není, sakra. Tak, nevím s těma botama, který teď nosit. Jo, oni jsou asi venku. No hele, blíží se večer. Já pomastím domů. I když ještě jsem nebyl tady na druhý straně. Vidíš to. Já zavřu. Ať nemají tak snadný přístup ke mně. Tak nějaký návod na kukuřici. Nějaký voliček pro obchodníka. Střelný prach. A tak vemu ho. Dobrá, někde jsem ho ale nechal. Tahle ta deska mi tady nějak... Nějak ne to... Nesedí. Jasně. Hezky. No a můžu se znova přebalit, ty vole. Nic, teď to oblíknu, přivlíknu se doma. Tohle to si jenom s sebou. Jo, oni tam jsou někde venku. Pryč odsuď. Půl sedmý večer. Než dojdu domů. Nemám. Je jak zdrhá. Tady to nechci. Chtěl jsem juknout na to parkoviště. Jo, já nemám skýdu do prdele. Tady asi nic nenajdu, že? Asi budu okusovat trávu doma. Počkej, u sebe už fakt nic nemám k jídlu. No, tady z toho nesním nic, no. Tam mám to maso. Tam chodím. Vlk. Vlk, ne? Ty vole. Jo, vlk, vole. Hele, vlku, ty budeš mít dost masa. Sakra, budu mít rád mě prsty. No nic, no. Náboje z pistole jsem nenašel. Tak si hold spálím maso doma, no. Co se dá dělat? A nebo zaběhnu ještě rychle k obchodníkovi. Tak stáni ho. Prd. Spí, děťátko, spí. Co tam máte?
Vykradené šuply, to nemá cenu se tam dobývat, teda tím pádem ani. Jo, tak já mažu domů. Mažu domů. Jde domov můj, tam jak je kurzor. Já jsem až tady, jo, wow. Obchodník je tamhle. No tak poběžím asi. Ne, já musím domů nejdřív. Tak pojď ty panáčku fialovej. Hej. Tak stávej, stávej, dělej, no pojď, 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 pojď. Měj se krásně. Spíc sladce až na věky, amen. Hečka? Nebudou? Nebudou. Proto je pěkně rozbitý. Pěkně rozbitý. Jdu dom, vemu prachy a stavím se v bankomatu, teda v bankomatu. Pana obchodníčka. Tady jsem se nedíval. Nebo jsem tady možná ani nešel. Hele, tady je otevřená garáž. Já jsem zvědavý. Jo, to je s tou půdou, tam je na vrchu ten trezor. Jenom juknu. To si nechte, fakt. Mějte se tu hezky zase. Já pospíchám dál. Hold, budu žádat konzervy, co se dá dělat. Do Masterchef, abych si to měl dát. Já nemám ani grill, jsem ještě nenašel. Já mám jen ten hrnec. Zajíček! Jo, tady už jsem byl. Tak, už jsem skoro doma. Město je veliký, to budu prozkoumávat měsíc. No, jenže typuju tak do 14 dnů, že bude další update. A brzo to možná zveřejněj, že už to nebude experimentálka. A budu moc hrát na ostro. Teď to hraju vlastně jen tak, no, tak nějak snažím se něco zjistit, něco vyzkoušet. Podívat se, co to umí, co to neumí, co zase skonili a podobně. Tak, tohle to si nechám, tohle prodám. Olej prodám. Tady mám borůvky, vole, vidíš to, mňam, mňam. No. Se mě to nevytrhne, ale aspoň něco, že jo. Tohle nechám doma. Tohle vemu s sebou. Motor nechám doma. Možná tady... Počkej, kolik za to dá. 63 peněz. No jo, nehekej, neposer se. Boty nechám tady zatím. Tohle tady nechám. Kovity prodávat nebudu. No mám 800, no. Počkej, já mám tady automát, já tam nemusím letět. Takže já hlady neumřu, ale teda je to slabý, no. No, já musím z toho ven. Moc teda nedá, fakt ne. Pět jenom. Bude stát hodně peněz ten automat. Juka just tady je. Schneck damage plus 50.
No, to není k najdení. Jo, tam byla jenom jedna, jo. Ty vole, co si děláte, prdel. Stok čtvrtý den. 9. Hezký, no. Oproti dřívějšku. Jestli to nějak měnili nebo ne. Takže, když mám tohleto a vajíčka, no. Perk, vole, já chci perk. Nemám bot, já chci bot masterchefa. Kurva, nějakýho zmrda. No, těch zmrdů bych musel zabít víc. Hele. Pět masa na ten jeden spálený kus, jo. Jsem zvědavý, co to se mnou udělá. Asi budu mít žízeň potom. Deset. To přidá, no. Žízeň, ano. Maximální stamina bonus to dá taky něco. Trošičku to přibývá, ta zelená čárka, ale... slabý. Je to slabý teda. Sakra. Co se dá dělat, no? Nechci chcípnout. Koleno se mi spraví za 10 minut. Tak se ještě napapám. No, budu muset hodně víc zabíjet. Stamina. Jo, přibyla mi stamina. Obodík. A počkej, to 114. To mám asi něčím vylepšený. Ale furt máme hlad. No jo, no, co se dá dělat. Hele, já teď končím. Díky, že jste se dívali. Co vám video líbilo, dejte like, komentujte, navrhujte, můžete i poradit. Jakož jsem to dlouho nehrál a než se do toho dostanu, tak mě to trvá půl roku. Takže mějte se a čus.